Milí studenti, vážení přátelé, rád bych vám v krátkosti představil studijní obor aplikovaná mechanika. Výuku odborných předmětů v tomto oboru zajišťují katedra mechaniky a katedra pružnosti a pevnosti. Požadavky technické praxe a zkušenosti našich absolventů ukazují, že se jedná o moderní, perspektivní a progresivní studijní obor. Naši posluchači se nenaučí jen slepě ovládat programy, ale využívat tyto programy a další nástroje ve svůj prospěch tak, aby výstupy odpovídaly skutečnosti. Tedy naučí se vědět nejen jak, ale i proč. Neustálý kontakt se zástupci technické praxe a absolventy oboru je zárukou zpětné vazby, která umožňuje stálé přizpůsobování okruhu požadovaných znalostí aktuálním požadavkům praxe. Během výuky usilujeme o lidský přístup ke studentům i k pedagogické činnosti. Pořádáme pravidelná setkání učitelů a studentů, jejichž uvolněná atmosféra umožňuje pružně reagovat na vaše aktuální požadavky. Všichni, kdo si studijní obor aplikovaná mechanika zvolili, nezávisle na dosavadních studijních výsledcích, studium úspěšně dokončili a našli odpovídající zaměstnání v České republice či zahraničí. Během studia máte možnost vycestovat na studijní pobyt do zahraničí. Z naší strany přitom můžete očekávat maximální možnou podporu a vstřícný přístup při uznávání zkoušek vykonaných na zahraniční univerzitě. Lze konstatovat, že zcela nezbytnými pro vývojovou a konstrukční činnost jsou znalost jak numerického modelování, tak i simulací a experimentálního provozování měření a následné analýzy dat. Proto jsme pro vás v oboru aplikovaná mechanika připravili vhodnou kombinaci předmětů zahrnujících obě problematiky, včetně možnosti získat praktické zkušenosti a výpočty s měřením v technické praxi. Nejlépe vás o perspektivnosti studijního oboru aplikovaná mechanika přesvědčí o absolventi, kterým teď předávám slovo. Dobrý den, zdravím budoucí studenty oboru aplikovaná mechanika. Jmenuji se Tomáš Karásek a sám jsem tento obor absolvoval v roce 1998. Od roku 2005 společně s mou ženou a teď již s naším synem Tobiáškem žijeme v Singapuru. Já pracuji jako výzkumný pracovník v Institute of High Performance Computing, který je součástí A*STAR, Agency of Science, Technology and Research. Celých 5 let používám to, co jsem se naučil na Vysoké škole báňské, studováním oboru aplikovaná mechanika. A také musím říct, že v posledních letech je stále větší a větší poptávka ze strany podniků. A to nejen malých a středních, ale i takových gigantů, jako je Rolls-Royce, Boeing a další, po studentech, kteří jsou velmi dobře jazykově vybaveni a kteří jsou schopni provádět velmi komplikované výpočty, což je věc, kterou se při studiu aplikované mechaniky rozhodně naučíte. Tohle jsou produkty naší firmy. Já pracuji už 5 let u firmy TRV Automotive Czech. Jmenuji se Ondřej Tovčák a jsem absolventem oboru aplikované mechaniky. Během toho studia jsem měl možnost vycestovat do zahraničí, byl jsem v Německu, tam jsem si zdokonalil jazyk, takže mou výhodou, když jsem vlastně o tohle místo žádal, bylo, že jsem uměl docela dobře německy a také díky těm odborným znalostem, které jsem získal na tom oboru aplikovaná mechanika během magisterského studia, tak jsem byl přijat a jedna z výhod tohoto oboru je také, že platové podmínky bývají jako kdyby na špici těch konstrukčních oborů. Takže každopádně to vidím jako velice perspektivní obor, také proto, že se v našem průmyslu začínají prosazovat také nejen čistě konstrukční obory, ale také vývojové. Řada firm se snaží o vlastní vývoj, takže určitě absolventi tohle oboru budou potřeba v budoucnu a to uplatnění je 100%. Dobrý den, jmenuji se Lída Zářová, jsem absolventka oboru aplikovaná mechanika. Ukončila jsem v roce 2007 a hned po studii jsem nastoupila do firmy Škoda Auto v Mladé Boleslavi. S čistým svědomím a s tím slyškem můžu říct, že obor aplikovaná mechanika mi přineslo nebo otevřelo mi spoustu dveří a spoustu možností kamkoliv do technické praxe. A spoustu znalostí z tohoto oboru jsem využila a používám dodnes. Tak, když Škoda Auto jsem nastoupila jako specialista na simulace MKP výpočtu, co se týká crash testů.
A tam jsem získala mnoho zkušeností, nejen co se týká simulací, ale taky co se týká experimentů. A jelikož auto vlastně se staví úplně od platformy, přes motor, přes klobouk auta, takže jsem díky tomu získala spoustu zkušeností přes veškerý záběr technické praxe. A to mi otevřelo dveře do spousta odvětví techniky a za to jsem velice ráda, že jsem vystudovala tento obor. Tak ahoj, moji budoucí kolegové, já vás vítám, že Zdeněk Obruča, byl jsem požádaný o to, abych krátkou schůzku uvedl obor aplikovaná mechanika. Sám jsem absolventem, absolvoval jsem v roku 1999 inženýrskou část studia a v roku 2003 doktorskou část studia. V rámci studia jsem měl možnost studovat v zahraničí, kde jsem studoval v Bristolu Rotation Machinery. A během mého doktorského studia jsem se dostal díky kolegům, mým nynějším kolegům, předtím to byli učitelé, do styku s průmyslem, firmou SKF. Během 3 let mé práce v SKF jsem se seznámil se spoustu zajímavých lidí, dělal jsem zajímavou práci a to mi otevřelo dveře pro moji budoucí práci, což bylo na investičním oddělení firmy ŽDB, kde jsem se asi v průběhu 1 roku stal šéfem oddělení a stavěl jsem velké investiční celky. Na základě opět tady této praxe jsem se dostal, byl jsem osloven headhuntery na připojení se k malému týmu ČES, který působí v Rumunsku. Volby studia na aplikované mechanice nelituji, protože v té době mi to přes vazby kantorů otevřelo dveře do firmy SKF. Konec.